Ahojte všichni, vítám vás u dalších aktualizací. Zase mám trošičku chrapláček, takže se omlouvám. A po dlouhé době prostě konečně jsem se dostala na Star Stable. Teďkon, jak byla ta nová aktualizace, jak udělali něco, prostě vylepšovali grafiku, tak se sem skoro nikdo nemohl dostat. Já jsem bohužel byla mezi těmi, kteří se tam nemohli dostat. A jsem šli ráda, že to jde. Že mi Star Stable funguje normálně, sice mám o malinko méně FPS, ale to přežiju. Jak jsem viděla ostatní, tak někteří mají o hodně méně FPS a někteří nemohou ani hrát, takže to je docela blbý, ale Star Stable musí udělat nějakou novinku. Tak, v dnešních aktualizacích se podíváme na rezidinové úkoly, což už jsem si jeden dělala u Jamese ve Forpintě, který se mi tak trošku nepodařil, no a jsem za to dostala pomeranč, jako chápete, pomeranč. A já vám ji ukážu jenom pár, ne všechny, protože to bychom tady byla asi do zítřka ještě. A jdeme na to. Jinak mimochodem jste si mohli všimnout, že jsem si koupila tuto krásnou klesničku Melody, celým jménem Silent Melody, je prostě boží lipicánek. Jinak taková informace, každý den se po Jorviku všude ukazují tyto holčiny, u kterých si můžeme zajet race za 1500 XPček. Tímto jsem dostala Melody do 4. levelu z 2., takže je to úplně skvělé. A dnes je... No, vlastně když toto video vydám, tak už tam nebude. Ale poznáte to na mapě podle tohoto nápisu. Prostě je narozený nový race. Tak, je to. Jako každý rok je tu ve Filgrov takovýto narozeninový dortík, v úvozovkách dortík, jinak je to dortek hovado. Teď si všichni můžete posedět a dát si dort, který je. Tu minulý rok byl takový bug, že prostě jste ten dortíček sem položili, ale neukázal se ostatním, takže to byla taková škoda. No, se to opravili. Pak uvidíme. Tak funguje to u všech postav stejně. Až se odkliknete zelený úkol, tak si jenom tu vezmete modrý a pak budete odpovídat na otázky u takových značek. Jen tak mimochodem upozornit, že některé otázky jsou naprosto jaksi no prostě hodně těžké je zodpovědět. Například čím byla paní Halsfordová když byla mladá, nebo kde byl založen, nebo ne založen Jorvik, kdy John Charles objevil Jorvik, v jakém roce, jako to jsou opravdu, myslím, hodně těžké otázky a doufám, že tady tak těžké nebudou, protože Felicity je na ně hodná. Jo, tak tady to je jednoduchý, která firma je tu v Jorviku, to je GID. Tak jednu máme. I tak mimochodem, když se vám tady ukáže tohle, to neznamená, že jste jí zodpověděli správně. Ono se pak udělá na konci nějaký výpočet, jestli jste měli víc správně nebo víc špatně. Takže jakoby nepoznáte, kterou máte špatně a kterou správně, což je blbý. Tohle to bych řekla, že znamená, jak dlouhý je těhotenství u koní. No, myslím si, že toto znamená. Dávalo by to i smysl. A jako to, já si myslím, že 9 nebo 10, asi 9. Já jako jsem docela blbá, jo, takže se již tak nesmějte. Já vidím, že se mi smějete. To asi bych řekla, že znamená, kdo pojmenoval Moorlandské stáje. A to asi bude rodina Moorlandu, bych řekla. Když máte, ale jsme baronka, protože to je taková, jakoby, že královna všeho. Bobketky to asi nebudou, takže asi tohle, no, uvidíme. Kde je Jesperova farma s těma takovýma oranžovýma, já se jako nespomenu kurně, jak se to jmenuje. Je to takový oranžový, vyřezává se to, jo, dýně. To jsou určitě v Golden Hills. Tady to je hodně jednoduchý, ale to, jak tam měl James, tak to bylo jako docela hardcore. Jak se jmenuje zahradnický pár, který je ve Vinicích. To je určitě John a Agneta. Co to je za jméno? Co se jmenuje Angela? Tak, to bychom měli ještě dvě. Jaký je správný název? Podsedlová dečka nebo dečka? Obojí.
Asi sedlová dečka, já nevím. Tohle to si myslím, že znamená, že od jaké velikosti může poník na závody. Pane bože. Tak jako každý poník může vlastně na závody. Jo, počkej, maximálně poník. Maximálně. Tak jako poník asi může mít maximálně 155, a jestli už se pak nejedná o koně. 155 v kohoutku, to je skoro stejně velký jak já, takže... Ale asi 148. No, zkusím to. A teď se dozvíme, jestli to máme správně nebo špatně. Já vždycky tady jak blbec prostě klikám na tu Felicity, hledám, kde ten ukolav, on je to na mě ukolav. Já se s kým takhle hnu. Jo, dobrý. Nepovedlo se mi to. Jako já teďko nevím, jestli stačí jenom jedna chyba, už to máte špatně. Nebo... Jako ona mi řekla, že jsem neměla všechny správně. Ty vadí, já se z toho asi zcvoknu, ale... No, mám každopádně přijít zítra, když se vám něco nepovede, tak přijďte další den. Něco v Jarviku, že bych se tam rovnou portla... Ne, tam jenom toto... Jo, u paní Pike. Melody, melody, melo, melodinka. Yeah! Další test mé totální blbosti. Jak se jmenuje? Hlavní pesimista? Schneider. Schneider nevím, co je, ale... Pesimista. To je opak optimista. Optimista je, že má všechno za dobré. A to je takový ten... Pane bože, jak šije, jak se kurňa jmenuje. Myslím si, že Donald. Donald, kačer Donald, jo. Má tam kachny blízko, takže to všechno je Donald. Konrad to není. Harold to asi taky není, takže... Zkusím Donald. Jo, kam by se šla, kdyby si chtěla zaplavat s koněm? Určitě do Forbinty. Které plemeno poníka je britské? To je, myslím, šetlandský. Protože britské ostrovy jsou poblíž Šetlandu, takže asi šetlandský. Kterou barvu nemá někdo z fjordských koní? Jo, tak tady to nevím. Co je Izabel, to mi připomíná takovou tu plavou barvu. Ale ostatní barvy fakt nevím, takže moment. Co to kurně je? Já jsem si tady zadala do překladače tu barvu Falb. A mi to ukázalo ležící ladem, takže jako ležící ladem váže, nevím, co je za barvu. To druhý je tečkovaný, tečkovaný tam určitě není, takže to určitě bude tečkovaný. Jak se jmenuje největší jorvická hvězda? To je Raptor. T-Rex. Jaká stá je nejznámější v celém Jorviku? Jako, tak to vážně nevím. Tohle se to asi nebude. Modlenský stáje by to vlastně mohly být, protože tam vlastně začínají všichni a znají to i nestarajte, takže asi modlenský stáje. Kde je pod... Kde je v Jorviku, je po celou si... Je celou dobu zima, takhle. V dinotopii, určitě. Je, máme tu všechno, tak teď si to zvíme pravdu. No ne, ne, zase špatně. To jsem fakt tak blbá, nebo je to jako fakt nemožný. Takže toto video vám asi moc nápomocný nebude. Jak jste si asi tak mohli všimnout. Takže doufám, že podle mě nikdo tohle to nedělal. Asi jsem vám to řekla brzy, že? Když já se tak ráda žoukuju. A to by tak asi pro tuto ukázku mé blbosti bylo vše. Myslím si, že nepotřebujete vidět víc. Snad se vám podaří ty úkoly splnit, což mě se asi fakticky nepodaří. A to je tak asi všechno, co bych vám v tomto videu chtěl ukázat. Tak se tedy uvidíme u příštího videa, těším se na vás a pa pa!